My dear, Moje milí, you are very forward. Jste velmi pokročilý. I am not very much. Já zas tak moc nejsem. You are great. Vy jste velcí. You see? So you are all sitting with the Mother Earth very nicely. A tak všichni velmi hezky sedíte na matce zemi. I'm all the times up. A já jsem pořád tady někde nahoře. So I want to be with you. A tak chci být s vámi. And I'm here because I want to see all my disciples, my sisters, my brothers, my child, my mothers, grandmothers. They are sitting there far there. A jsem víš, protože chci vidět na všechny své bratry a sestry a matky a děti. A někteří sedí opravdu velmi daleko. And I sit down here. A já sedím tady. Then I can't see anybody. A kdybych seděl rovnou na zemi, tak bych and na nikoho can't neviděl. See me. A nikdo by neviděl na mě. So don't think that Swamiji sits on the high place. Nemyslete si, že Swamiji sedává na nějakém vyvýšeném místě. When anywhere conference, anywhere somewhere, it always place high place. Kdekoliv, kde se pořádá nějaká konference, tak tam všude se sedí výš. Because to see us each other. A jde jenom o to, abychom se navzájem viděli. And when we are in aeroplane. A když jsme v letadle. Then we see again beautiful our earth. Tak zase vidíme z té perspektivy krásnou zemi pod sebou. We are in. My jsme uvnitř. And that in is in us. A ten vnitřek je v nás. I am in you and you are in me. Já jsem ve vás a vy jste ve mně. I am in the water and water is in me. Já jsem ve vodě a voda je ve mně. So in this our techniques which we are giving and morning I was told you. Čili v těch technikách, kterým se tu věnujeme a dopoledne jsem jednu techniku předával. And how we made step by step yoga techniques. A jak ty techniky, jak v nich postupujeme krok za krokem. And it will be go. A this will go. Tak dál, budeme pokračovat. When I will not be here. Když tady nebudu. But this path which I gave that path. Tak ta cesta, kterou jsem nastínil. Go here on the path. Kterou jsem vám ukázal, tak pokračujte po ní dál. Now you see me. Teď mě vidíte. After you will not see me. A potom mě neuvidíte. But I will go on with you in on the path of you. Ale já s vámi po té cestě půjdu dál. That my path comes to you, your path. Moje cesta je vaší cestou. Then we are not different. Potom mezi námi není rozdíl. We will be only one. Budeme jenom jedním. Anything we want to melt it. Cokoliv, co chceme rozstavit. When we melt it, then we are all one. Když to rozstavíme, tak se to spropojí. When we take little pieces, we are pieces. A když něco rozdrobíme na kousky, tak máme we have the gold. Kousky. Máme zlato. One ring is in the on our or in the toes. Máme třeba zlatý kroužek na prstě u nohy. One is in rings in the hand. Další máme prstýnek na ruce. Something is in the nose. Pak máme zlatý kroužek v nose. One is in the ears. Další zlatý kroužek v uchu. This is the tooth. A další zlato yes. Máme v zubech. And some is wet. A další máme kde? The rings and then something other. Necklace. Máme zlatý náhrdelník třeba. And for puja. A něco zlatého půdě.
all different. To všechno jsou různé. But one day we will become one. Zlaté předměty, ale jednoho dne se to spojí do jednoho. So you are like that. You are the ring. You have something different. A vy jste teď jako ty předměty. Někdo je náušnice, někdo prsten, někdo náramek zlatý. And we will melt it. A pak to všechno rozstavíme. And then we will go further. A pak půjdeme dál. So where I am? Kde jsem? How long I will be? Jak dlouho budu? Why I will be? Proč budu? Therefore I will be nothing. Proto nebudu nic. It is nothing. Je to nic. That is in sadhanas. Tak je to v sádhani. So you practice. Takže cvičte. Without any pain. Bez bolesti. Don't be angry. Nezlobte se. Don't be fearful. Nebojte se. Live, eat. Žijte, jeste. Be relaxed, be comfortable. Uvolněte se, buďte v pohodě. Don't run too quickly. Moc rychle neběhejte. It has its time. Neutíkejte, všechno má svůj čas. And so, what they call smoothly. Běžte hladce. So it is like this, slowly, peacefully. Takže berte to pomalu, s klidem. Practice. Cvičte. Mantra. Mantru. Mala mantra. Mantru s málou. That is everything will do. A tím zvládnete všechno. Then comes this all kriyas. Pak přichází dál všechny ty kriye. Om Sridipnan Bhagwan Ki. Jai.